Víš? To je hrůza toto. No jo, to je jasný karburátor toto. Hrn do čepice! To je jasný baloga. Nazdar baloga! Čau chlapé! Nazdar! Ty vole, ty jsi tu pečený a vařený poslední. Tady paní na čuráka. Prostě ti tenhle týden, ty vole, chlapé. Já to zahajuji jednání v právní věci navrhovatele Petra Uherského proti odpůrci Jakubu Balogovi o návrhu na uhrazení majetkové škody ve výši 25 000 korun českých dle paragrafu 228 odstavce 1 zákona 42009 sbírky trestního zákoníku. Pane navrhovateli, postavte se. Dále souhlasíte na svém návrhu, tak jak byl doručen soudu? Ano, souhlasím. Děkuji, posaďte se. Hned, co jsem spatřil ucpaný výfuk mého automobilu, jsem si byl jistý, že to byl ten proklatý lotr od vedle. Petr Uherský je velice spořádaný člověk, bez žádné trestné historie. Proč jako knihovník a jeho hlavním koníčkem je sběratelství klik od dveří. Bohužel se vedle něho nastěhoval Jakub Baloga, který je úplně z jiného soudku než pan navrhovatel. Jste se nějaký Spartan nebo co? Samozřejmě, že ne. Jsem si myslel, posaďte se. Já jsem slušný člověk, ani mužce bych neublížil. To myslím, že sám. Jakub Baloga byl již několikrát trestaný. Je nezaměstnaný a jeho koníčkem je sbírání lékařských předpisů. Není tedy divu, že s panem navrhovatelem nemají zrovna dobrý vztah. Však se na něj podívejte, takový špindíra, to musí být určitě on. Je na mě naštvaný, jenom protože jsem posekal kousek jeho trávníku, dokážete si představit? A to si jenom zasloužíš, ty hajzle! To si snad už děláš prdel, 20 let se známe a necháš si dát už tenhle týden třetí pořádkovou pokutu. Já ti to platit už nebudu. Jakou pokutu? Co si o sobě myslíš, ty šampone? Jaký šampone? Pane odpůrče, byl jste to vy? Samozřejmě, že ne. Znáte, pane soudce, já bych se neublížil. Pane právní zástupce odpůrce, můžete zahájit výslech pana navrhovatele. Pane navrhovatele, máte nějaký pevný důkaz? Ano, mám. Otisky na výfuku auta a text svědectví paní Štovkové. Wow, tolik písku v botech nemám. Nemám další otázky. Pane odpůrče, máte nějaké alibi? Ano, byl jsem v hospodě, kde bych jim nebyl? Jsem tady s panem soudce. A máte k tomu nějaký důkaz? Ano, svědectví od svědka. Děkuji.
Pane právní zástupce, navrhovatele, můžete začít výslech pana odpůrce. Pane odpůrče, od dny do kdy jste byl v té hospodě? No tak od 10 do 4, co bych jiného dělal? No víte, ano, my jsme chtěli domů, ale zrovna s panem soudcem chtěli se vzít jako něco do výkupu, tak jsme chtěli říkat na nás banka, no, tak se bylo do 4 zachyce. Co si to dovolíš? Prosím, postavte se. Soud